rybářské závody dětský pořádá místní organizace Českého... Místní organizace Českého rybářského svazu tady v Turnově. Je to třetí ročník letos tady dole na Jizeře. A jak říkám, každým rokem nám ten počet stoupá. Letos máme od těch dětí asi o 20 míň, ale je to závislý od toho, vzhledem tomu, že byla covidová doba, všechno bylo zavřené, tak těch akcí teď v tom červnu je víc. Tak si myslím, že proto těch dětí je tak o 15, o 20 míň jak loni. Jakým způsobem se soutěží? Soutěží se co ryba, centimetr ryby, prostě bod, a na konci se sečtou všechny ulovené ryby na úlovkovém listu a ten, kdo má nachytaných nejvíc centimetrů, tak vyhraje závody. Dovedete si vzpomenout loňskýho vítěze, kolik měl? Myslím si, že to byl tady nějaký klučina hašlaru a ten měl přes 1200 centimetrů. Myslím si, to bylo nějakých možná 20-30 ryb nachytaných určitě. To je docela slušný, no. Což znamená, že v Jizeře ryby opravdu jsou. Jsou. Snažíme se jako spolek o to, aby tady plavaly ty ryby, takže tady každoročně vysazujeme. Teď před závodama jsme sem nasadili 10 metráků kapra, tržní velikosti 40-45 cm. Jaký ryby tady jsou další? Bokoun, štika, úhoř, sumec, jelec tloušť, plotice, cejn, parma, ostroretka, podoustev, lososovitý ryby, pstruh, duhovej pstruh, potoční, lipan. A to všechno ty děti vytáhnou? Dneska myslím, že chytají ostroretky, podoustve, cejna, kapra, nějakého pstruha duhovýho. Ty dravý ryby, na to se musíte specializovat, musíte zvolit jinou techniku lovu, takže tam je problémy chytit. No. Někdo bude chtít s těma rybama začít, bude mu, kolik mu musí být nejméně let? Tady v Turnově pod vedením magistra Bulvy se pořádá rybářský kroužek, který zaštiťuje žlutá ponorka. Podmínkou je, aby tomu dítěti bylo 10 let, aby uměli prostě ty děcka číst a psát a aby si prostě nastudovali rybářský řád. A vždycky na konci toho ročníku, který začíná jakoby začátkem školního roku v září, tak na konci toho školního roku někde v průběhu června, v polovině června dělají děcka zkoušky z rybářských znalostí, to je takový test rybářských znalostí, kde je 25 otázek, pak když na ně odpovědi s nějakou chybovostí do určitého procenta, tak dostanou od nás osvědčení o tom, že to úspěšně absolvovali, můžou si vyzvednout na městském úřadě rybářský lístek a první povolenku mají děti tady ve spolku od spolku zdarma. O čem ta rybařina je? Říkají tichý blázni, kde se dávají u vody. Já si myslím, že to je o klidu, o najítí nějaký rovnováhy, soulad s přírodou a prostě dneska v té hektické době, kdy všichni prostě nemají čas skoro na nic, tak v té přírodě vypnuté jako ruty vody a nemyslíte na nic jiného, než na to prostě chytit si pěknou rybu. A když nechytnete pěknou rybu, tak vidíte vidru, ledňáčka, spoustu jiných zvířat krásných.